V tomto místě bych chtěl znovu poděkovat našim zdravotníkům a vůbec všem, kteří se starají o naši bezpečnost, o ochranu a pečují naše zdraví. Zatímco někteří dnes mají volno, naši zdravotníci se starají o nemocné v našich nemocnicích. Je pro mě naprosto nepochopitelné a odsuzuji to, že někteří pacienti dokáží přesto být agresivní a jsou to i další jedinci, kteří se nechovají tolerantně a správně k našim zdravotníkům. Velmi to odsuzuji a vyzývám všechny, aby to odsoudili společně se mnou, abychom toto chování nepřipustili. Pro nás všechny je nyní důležité, abychom se chovali odpovědně a vstřícně.